Bylo těžké odprovat. Pak jsme tam bordel, no a já vole, byl na zahradě, tak taky jo. Já jsem to asi provozil, ale já jsem nějaký kápy. Brr, a já. Co je do píči? A on, ty mi pítaš tu na rybíči, já říkám, já. A kde máš ty kamarády? A já, v chatě. Hej, to s náma mluví nějaký pán. Hej, kámo, ty vole, byl to znova. To mě prostě bubínek, ty vole, na jednou uchu. Ono to ani nevím. Jo. Tam byl někdo. Jo. A Marvin tam, nebo ani. Už to nechci definitivně. A já byl to uvodu, a to je mrr. A já, mimo kamaráda, mám nějakým rybníku, mrr. My jsme se zrovna vybrali velký rybník, ty vole. Vidíte ještě jednou. Hybrid? Vamos todos. Uy, se está vende.